Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série Tech World 2. A tentokrát to bude taková rychlovka jenom, protože chci vás pozvat na livestream, který budu dělat zítra, což znamená sobota od 19.00. Počítám, že tak 2 hoďky budu streamovat. Nebude to přímo z Tech Worldu, bude to ze serveru Mineplex, který je vlastně založený na minihrách v Minecraftu, takže všechno možný tam budeme dělat. Budu tam já, bude tam asi Štísek zřejmě, Fundel, nemám potvrzený nikoho, jo, že tam opravdu bude. Říkali, že asi tady budou, ale nikdy člověk neví, co do toho vleze, že jo. Takže by tam měl být Štísek, Fundel, já. Zřejmě přijdou i z Underminu, takže říkal jsem Petranovi, Daveovi a možná, že i přijde Michael, ten taky nesmí být u žádný krávoviny. Ne. Jsem řekl blbě, že jo. Nesmí chybět do žádný královiny. A Blinus samozřejmě, ten se přisede úplně všude. Takže to je jasné. A jenom proč natáčím z tohohle, z Tech Worldu. Víš, co jste nebyli na live streamu, který jsem dělal, kdy to bylo? Minulou neděli. Tak my jsme tady předělávali s partou celou tuhle tu základnu. Protože, a jelikož já jsem tady potřeboval víc životního prostoru, aby tady prostě bylo pět vysoký patro, jelikož jsem potřeboval sem narvat všechny ty stroje a hlavně jsem si tady udělal uličku vzadu, abych to tady mohl nastavovat různě, jo, která tady nebyla. Většinou tohle nastavování a tyhle ty stroje, o to se starám já, tak nějak o to strojní zařízení tady, co se tady děje všechno. Štísek chudák, ten tam furt patlá s tím fúzním reaktorem, protože ten frajer, co dělal ten mod, asi si neuvědomil, že prostě vůbec někdo to bude chtít stavět v survivalu a že to vůbec chtít někdo bude stavět, jo? Nebo že to vůbec bude někdo chtít stavět, abych to řekl přesný slovosled, tak jak to má být. Nemluví mi to, jelikož po tomhle týdnu už toho mám dost, jelikož vedro, 10 hodin za volantem každý den, protože prostě práce je dost a kdo říká, že není práce, tak asi, vole, nebydlí v České republice, nebo co. Tady to zmizelo, ta hovadina, co je tady, teďko momentálně dole, protože jsem říkal, tak když už je MIčko tady, tak sem přesunu i tohle. To je to zařízení, jak to má automatický crafting, že si tam zadáte počet. Co to bylo za grybanec? No, každopádně, jak vidíte, tak se nám tady plní harddisky. Já jsem ještě přesouval jsem kvarinu v tom světě. Se kouknu, kolik máme diamantů teď momentálně. Na diamantech to vždycky poznám. 22 tisíc, ano. Kolik máme vůbec jako ingotů? Ingoty. A seřadíme si to podle počtu. Jo, 107 tisíc tohodle. Jasně. Tin Iron 43 tisíc, s tím jsem taky hodně bojoval. No. Jinak tady už je to v pohodě docela, 11 000 gold, to je docela málo. Ty kadmium nevím vůbec, jestli to budeme vůbec na něco používat. Ale každopádně mám v plánu ještě dodělat solární elektrárny, které mi vlastně tadyhle chybějí. Já to nechci moc prodloužovat, jo, protože to video chci uploadnout ještě dneska a ještě to chci zrenderovat, tak abych tam zase nerenderoval 2 hodiny. Tady ještě chci dodělat tyhle ty high voltage, jelikož tady mám jenom, myslím, že 3. Ne, dokonce jenom 2, tak ty high voltage chci ještě to. Ono to teda je úplně jedno, jo, ale já chci, aby to tady prostě bylo, protože my máme prostě energie spousta a nikdy nedojde. Jo, tady vlastně. A hlavně hraju s jiným resource packem, což jste si určitě všimli. To je Swartex. A když si stáhnete vlastně Feed the Beast Launcher a dáte si texture packy, tam je to v tom launcheru, tak tam vlastně máte i tohle na výběr, tenhle ten text shopek u toho Tech Worldu. Ty portály tady vypadají hrozně pěkně. Tady jsme vlastně měli portál do Netheru, já jsem ho předělal na tenhle. Takže teď, když sem vlezu, tak jsem normálně v Netheru a na tom stejném místě, co byl ten portál vlastně klasický, tak je tohle. To říkám teďko pro ty, co nebyli na livestreamu, že jo. Ty, co byli na livestreamu, tak to jsou stejně fanoušci, kteří se koukají úplně na všechny videa. Takže stejně se na to kouknou znova určitě. O to si myslím, že jako nebude nouze. Jako vám, co se fakt koukáte na každý video, tak fakt vám děkuju za to, protože to je právě to, kvůli čemu vůbec ten člověk vždycky natáčí, jako jo. Tam ty fanoušci, jak se koukají jenom na Minecraft třeba, to ani jako neřeším, jo. To, že prostě mám
u Stalkera, že jo, mám 450 shlédnutí nebo 500 a u Minecraftu mám přes tisícovku, tak prostě není něco normálního, že jo. Prostě jsou lidi, kteří se prostě budou koukat prostě jenom na Minecraft a tím pádem mi přijde, že vlastně já je vůbec nezajímám a koukají na videa kvůli tomu, že je to prostě Minecraft, no. Takže já se na to teda kouknu, jo. Vy, co se díváte vlastně na každý video, tak vás zajímám hlavně já, nebo prostě jsem vás něčím oslovil, takže jako logicky jsem to tak nějak pojal, že jo, že prostě to tak je, no. Takže tak. Ale to je jedno, to chci potom řešit v nějakém jiném videu tohle a ne tady. Ono vlastně není ani co řešení, jenom že prostě bych se k tomu chtěl nějak vyjádřit, jak to vlastně funguje ta komunita, protože je to záhadný jako. Je to fakt záhadný, jak je to divný. Tak, jinak v livestreamu byla hrozně hnusná tato podlaha, taková šedivá. Tady doufám, že už v tomhle videu, jak to natáčím 20 tisíc. Kolik tam mám bitrate, jo? 20 tisíc myslím. Asi jo. Každopádně v tom livestreamu jsou hnusné barvy. Nevím proč. Co se tady změnilo? Jsou ty cesty, vlastně, které tady vedou všude. Dělali jsme je schválně takhle rovně, protože když je uděláte na šikmo, tak ono to pak nevychází ty glowstony do toho a je to hnusný. Co mám vymyšleno v plánu? Je teda jednak ta solární elektrárna a jednak chci udělat obranný perimetr a chci to... Teď na to koukám, tenhle strom je jinak. Tady je něco posunutýho. Jo, tyhle dva stromy jsou posunutý. No víte, to je bordel. No to je jedno. Chci dělat obranný perimetr, chci udělat obranný věžičky, z kterých to budu dělat. Budu to dělat. Když si dám... Jak to bylo? Gun? Jo, z těch railgunů. Oni tady dělají hrozný bordel, když začnou střílet, ale jsou účinný. Neuvěřitelně. Dáme tam pořádný náboje. Zřejmě... jaký jsou největší. To byly určitě tyhle poslední, že jo? Ono to jde podle váhy, jasně. Tyhle cty jsou z těch bedroků, takže budu muset začít těžit bedrok. Jo, tyhle ani nejsou z bedroků. A z čeho se to dělá? Jo, to se dělá furt... Aha! Jo, to se dělá z kamene, z dřeva. Jasně. Aha, HSL Steel. HSL Steel to nebude problém, toho máme dost. Jelikož máme dost železa. Ale východ slunce. Je hrozně pěkný ten východ slunce a všechno. Fakt ten Soartek se poved. To jako jo. Takže to je tohle. Tady budu dělat nějaký most. Zřejmě zase vysouvací tak, jak tam je. Ten vám za chvíli ukážu hned. A tady budeme asi dělat něco. Nějakou, nevím. Nevím, co tam budeme dělat vůbec. Já jsem si myslel, že bych tam přesunul farmu, jako. Kdybych tam udělal farmy, ale... Ještě nevím, no. To je v plánu. Všechno. Tady pumpa. Ta furt jede. Jelikož my vůbec to spalivo nespotřebáváme samozřejmě, takže to. A tady je výsuvný most, který vlastně není potřeba. A tam se bugla ta zeď. Tady není potřeba teda samozřejmě, protože máme lítání, ale je to pěkný, když to vysunu. Jo, to je prostě paráda. Je to vlastně udělané z těch drawbridge, z těch extended. Tam si vlastně nastavíte počet těch briků, který chcete, aby tam byly. Jo, když si takhle rozkliknu. Tam vlastně nějakých 30 briků, že jo? 30 briků, tady si dáte, do tohohle levýho si dáte vlastně, jak bude vypadat ten drawbridge a takhle si dáte, kolik toho vysune a jakým směrem. Prostě pecka, jako tohle je dobrý. Teď jsem udělal chybu samozřejmě, že jsem to zasunul, ještě mám v bázi vlastně takový remote, se to jmenuje, a to je dálkový ovládání. Když tam dáte frekvenci vlastně toho, co je tady, tam je frekvence 1 a u přijímače je 1, takže pak máte vlastně ten ovladač v ruce, jenom držíte pravý tlačítko a on se vysouvá a pak ho pustíte a on se zasune, což je pecka. Tak, co je v plánu dál ještě, jelikož na tuhle poznámku se snad doufám kouknet pár lidí ještě, tak mám v plánu rozjet nějakou sérii další v Minecraftu, pozor, nečekaně z Minecraftu. jsem zjistil, že prostě je tam větší sledovnost, takže samozřejmě víc peněz z toho, že jo. Dělám si prdel. Ty peníze z toho, tyhle, to je tak směšný, že je to až nechutný, jako. To bych měl mít ten příjem, co mám teďko z YouTube a měl bych se tím živit, jako jo. Tak bych si neviděl ani na chleba s máslem, ty vole. To je šílený. To se prostě nedá dělat kvůli penězům. Možná kvůli nějakému kapesnýmu, možná, ale... nějakým větším určitě ne. No, takže mám v plánu rozjet ještě nějakou Minecraftí sérii, prostě single, aby prostě tam byly jiný módy, než jsou tady. Ono asi většina jako těch módů základních tam bude asi stejných, ale zkusím nějakou prostě, nevím,
Někdo mi psal, že mám rozjet Hexit. Jo, uvažoval jsem o tom. Nevím, možná, že k tomu dojde, že se pustím do Hexitu. Ještě už natáčelo tolik lidí, ale zase je fakt, že bude spousta lidí, kteří se na to budou koukat jenom kvůli tomu, že to natáčím já, že jo. Což doufám, čekám. Jako minimálně těch 500 lidí, kteří se koukají na všechny videa, tak to prostě tak bude, no. Což je super. Zase 500 lidí z 2000, to není špatný. Takže to je tak asi všechno, co jsme tady vlastně dělali v tom livestreamu. Pak jsme tady dělali spoustu krávovin, různě jsme to tady zarovnávali. By člověk ani nevěřil, že jsme tady 4 hodiny, tyjo. Co jsme dělali ty 4 hodiny všechno? Tyjo, to jsme dělali fakt 4 hodiny, jo. No to je mazec. Ty krása, přitom jsme vůbec nic neudělali vlastně. Tady Fundel chudák, ten je tady furt mrtvej. Tady má Fundel slimáka a já mám slimáka tady. Borec lezec. To je můj, hele. Follow. Pojď za mnou, ty vole. On se portuje, když mu utečete. Jo, takže se portne. Jinak leze. Dokonce má i očička. Svartexu má očička. Tam z faxu nemá. Z faxu je to takový vyblitej hnus. Můžete na něj šťouchat. Můžete na ně skočit. Vůbec nic se nestane. No, prostě taková kravina. Ještě má baťůžek na sobě. Takže může dostat nějaký věci. Ale nevím. Je vylepšený na maximum. Má attack damage 5, což je docela dobrý. Když ho nažerete zlatem, tak on se může množit. A můžete ho tím healovat vlastně. Vždycky tady vám píše, co máte dát za žrádlo. A jako dobrý, no. Si myslím. Taková opičárna, no, prostě. To je úplně zbytečný, vlastně, ten slimák. Když tak vemete. Pojď sem, portni se sem, ty vole. Pojď sem, no. Tak. Tak a tady zůstaň. Tak, seď. Takže to je asi tak všechno, co pro dnešek udělám. Určitě přijďte na ten livestream, budu rád. Chci překonat 100. 100 diváků. Já nevím, jestli jsem už překonal minule, myslím, že jo. Teda, myslím, jako v minulosti. Minule bylo 80 nějak lidí, kteří tam vydrželi opravdu, nebo 60 tam vydrželo až celý ty 4 hodiny, takže to je fakt pecka. A budeme se zase vídat u dalších videí a zkuste se stavit na ten livestream. Já si myslím, že bude sranda na tom Mindplexu. Myslím si, že tam docela vyřádíme, že to bude masakr. Samozřejmě, to jsem nechtěl. Tak jen tak klepnul do země a ona tam byl světýlko. Myslím si, že jako to bude fakt extrémní nářez, protože nikdo z nás to neumí. Samozřejmě moc, jako ty Mindplexové hry, takže proto jsem říkal Petranovi a Daveovi, aby nám tam přišli, nám to vysvětli trošku. Tím pádem budou hrát i s náma samozřejmě a uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že dobře. Takže nezapomeňte, zítra, což je sobota, 19.00, začínáme a uděláme nějaký rozruch trošku na Mindplexu. Když už někam Undermine vleze, tak ať potom vědí všichni. Takže díky za screenutí, za lajky, za komentáře případný a budu se na vás těšit u dalších videí. Takže se mějte, díky za všechno a zatím čau!